No, musíš mít takové pozici, ještě víc dej ty floutery dopředu. Sedí si, jak kdybyš měla skoč, tak to je ono, to je ono. A takhle se musíš udržovat, jako že si do toho, jak kdybyš sedneš, víš? Aha. Takový set. A pak se udržíš na hladině. A teď, když se chceš potopit, tak se otočíš, jak když válíš sudy, tak? A rovnou vypouštíš. Ale už vypouštěj, už to už je pouštěj a nohy za sebe. Tak, ty se si na tu otočku, bata na zeď za sebou, takže se otočíš předně hlavou, jako úplně. Tak. No a jedem. A vypouštěj, vypouštěj, a nohy za sebe. Ještě víš, to zvedni. To je ono. No. No, vidíš to. To už bylo lepší. Thank you.
budete klečet. Váha bude tady. Teď to vyslečete, ta lahev je těžká, že? Vyslečete to a ona přijde sem. A bude takhle. A furt jste v té stejné pozici. Co to udělá? Přepadnete takhle, spadnete dolů. A vy jste nespadli, tak musíte udělat toto. Aby ta lahev vás zatížila. Když budete pohybovat s tělem, otáčet se, tak musíte zase tu lahev mít tady. Když se předhnete dopředu, zase tu lahev tady, tak vás to udrží a krásně budete dělat tak, jak ji vyslíkáte a opřete si ji o tu nohu. A jak ji dáte sem, bum, spadnete. Výborně. Výborně. Zatáhni to dolů.